Na bazar, já jsem Kraftman a vítám vás u dalšího dílu stavitele mobů na kanálu Zaplay. Ty kráso hodně, ale jakože opravdu extrémně hodně dlouho jsem nevydal žádný video na tenhle ten kanál. Za což bych se v první řadě chtěl omluvit a v druhé řadě vlastně nic. Jenom, jenom bych se za to chtěl omluvit. To je úplně celý, co bych chtěl udělat. E, nicméně, e, rychle vysvětlím, co jsem chtěl dneska dělat a co nakonec nebudu dělat, ale co budu dělat jinýho. E, chtěl jsem udělat dům, e, který jsem si trošku navrhoval, e, protože samozřejmě tady, tady to je někde úplně jinde, než, než já bydlím normálně e, a je to hodně daleko. E, takových 2000 bloků to bude. A já jsem si tady chtěl udělat nějakou, dejme tomu základnu, nebo prostě něco a v nedru bych prostě, co, co, co chceš, co chceš, chceš na duel, jo, tak, tak ne, <totipravení> to by nešlo, nepředuš mě tady ve vysvětlování, protože, ale už takhle jsem na tom špatně s mluvením a ještě když po mně bude střílet tady ten, ten, dobrý, tak, rychle, než, než ztratím niť, uh, tak uh, prostě v nedru udělám nějakou chodbu, něco a to tím, tím, tím bude propojený prostě nedrem, tady ty dvě místa budou propojený, můj normální dům, který je někde tam, už nevím kde. A pak tohle, což je tady. No, ale problém je ten, že já jsem to teď jakože zapnul. A, a další jo, no tak, nech mě. Problém je ten, že já jsem to teď zapnul a zjistil jsem, že nemám absolutně žádný dřevo, což znamená, že e, moje plány se trošku mění. E, jinak moje plány na příští díl, který pořád trvají, chtěl jsem v příštím díle udělat už první sochu, něčeho ještě nevím, čeho to se ještě rozhodnu. Každopádně to určitě e, trvá tady ta věc, e, v příštím díle 100% udělám nějakou sochu, protože už se připravím v off-screenu. E, jenom jak jsem tady prostě dlouho nebyl, tak jsem si tohle to neuvědomil. Každopádně, co teda už dneska jste si mohli odvodit, že budu dělat, tak půjdu najít nějaký obsidian, protože já mám tamhle někde, ne moment, tamhle, tamhle, tam bude nějaká jeskyně, takže já ideálně, kdybych když bych našel lávu, což by bylo, což by bylo dobré, jakože jezírko lávy, já vím, že je tamhle je láva, ale já potřebuju nějaký jezírko, Nechně, nech mě prosím tě, No a potom, e, potom se dostanu do Nedru a pak si, když si tam udělám další portál, tak bych se měl dostat domů, kde mám zásoby dřeva, tím jsem si jistý, minimálně stek dva tam budou. No, e, problém je ovšem ještě jeden, e, samozřejmě, aby to ne, abych to neměl tak jednoduchý, tak problém bude ještě jeden a to ten, že nemám diamanty. Tak, e, to by bylo asi tak... Asi tak výčet všeho, co se tady přihodilo. Jo, jinak, co vy ještě nevíte, ty kráso, to... Ta, tak teď, když, když, se, když jsem se uvědomil tohleto, tak teď mi došlo, jak extrémně dlouho jsem opravdu na tenhle ten kanál nic nevydám, ty kráso. Tak to je, to je docela hustý. E, já se to budu snažit teď dělat trošku pravidelnější, protože já jsem to... Ne, že by se mi jako nechtělo, nebo bych na to nějak zapomněl, ale prostě jsem to nějak... Nějak prostě jsem tady nic nedělal, no, to je asi tak celý. Každopádně, co vy ještě nevíte, tak já už mám zpátky svůj účet, což už je hrozně dávno. To je fakt strašně dávno, jestli slyšíte za mnou nějaký bordel, tak to je pes a mn... není schopný pochopit, že teď prostě musí být sticha, viď? Co na mě tak koukáš? Tak <laughs> <laughs> jo, nic. Um, no, tohle, hle, kam jsem to vles? Co děláš? Dobrý, omlouvám se, to, je moje potíže ze psem. Já tady vyhodím tady tu, přesně hvězdičku do prčic. Uh... Kytku, pampelišku, jo, to, to, je ono, to je to, co jsem chtěl říct. Tak, dobrý, mám nějaký torčky, to je čistě kvůli vám, protože já je nepotřebuju, jenom abyste vy něco viděli. Jo, ještě mě napadl další problém, o kterém vy určitě nevíte, ale asi jste si to všimli z kvality videa, který je bohužel jenom v HD. Je to kvůli tomu, že jsem mi rozbil monitor a mám půjčený trošku menší, já jsem dával i na můj hlavní kanál info o tom, zrovna dneska, asi před hodinou, no to je no. Ale nic, nic, nic ale, ale jsem říct nechtěl. No, prostě mám menší monitor, takže bohužel musím to video dělat jenom v HDčku, což e, se snad co nevidět vyřeší. No, každopádně já už tady přestanu mlít tady ty věci, co se staly a tedy, a no, moment nepotřebuji uhlí. Proč já furt těžím uhlí? Já jsem si nějak, ty, ty tyjo, prostě ne, nevím co, že jsem začal těžit uhlí a přitom já vůbec uhlí jako takhle, ne, že bych ho nepotřeboval, ale já hlavně potřebuju najít tu lávu. Já jako Čekal jsem, že tady v té jeskyni toho bude krapet víc než jenom tohle. To teda zklamala jeskynko, no tady to se končí pro změnu, výborně, super, tak to se, to se hodí, no. No za štěrkem by to mohlo někam víc, co? Co, povede nebo nepovede? Já mám takový tušení, že asi ne. Ne. Ne, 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 ne. To by, to by bylo moc jednoduchý prej, no, tak nic, ok, nebudu kopadal, protože to stejně nemá smysl. Dobrý, takže jeskyně jedna, tak ta asi padá, tak se ještě tady podívám v té trhlině, jestli nebude náhodou čistě teoreticky něco jako láva. I když dost o tom pochybuji. Jak já jsem sem vlastně přišel tudy, že jo? Tady, hele tady to vede dolů. Wow, že by. A kdyby tam byly diamanty, tak bych se taky nezlobil. Jo, jinak proč diamanty? Protože potřebuji ještě krumpáč. E, kvůli tomu, že ten obsidian, bych přece jenom potřeboval i vykopat. Protože v nedru, jak si... Můžu sice udělat e, takovým tím fíglem, že... Jo, já rozsvítím. E, takovým tím fíglem, že poleju lávu vodou. Řekl jsem to dobře, že jo? Vodou. Jo, o, oh, čarodějnice, babizna, co chceš, dej mi hilku. No tak, ne, nedáš, dáš mi Redstone, OK, to nevadí. Redstone je taky dobrý, z Redstone se dají dělat skvělé věci. Uh, no, prostě v nedru nevyleju vodu, takže tady ten figl tam jaksi nefunguje. Ale uh, tamhle, o, oh, tam něco svítí, tak buď to bude torčka, nebo. Nebo. Uh, je to láva, ale ne tak, kterou jsem chtěl. No ale to nevadí, v jaký jsem vrstvě. Vrstva, kde seš vrstvo? 36. Tak tady ještě ta láva ani být nemůže, no tak to je jasný, tak to je, to je úplně v pohodě. Já to tady musím nějak prolítnout, jo, mám nějaký... Mám u sebe ještě dřevo, ty jo, ještě že tak, protože kdyby mi došly ty torčky, tak na tom jsme lehce špatně. Uh, tak, počkej, počkat, počka. Tady, hele, skeletonek. Co chceš? Asi nic nechceš, viď? Jenom mě tak možná zabít. To je jediný, co ty chceš. Doufám, že to dole někam po... Já... Já už teď vidím, že to tam nevede, ale... Jako jsem si skoro jistý, že to tam nikam nevede, takže já tady radši zadělám tu vodu, ať zase nemusím nadávat na člověka, co s tím pádem na noče. Jo, přesně tak, co jsem dal takovouhle stupidní vodu, že pod ní nemůžu vyplavat nahoru. No, no to je jedno v podstatě, protože ona to stejně nestihne odtít. Tak, super, pojď. Dobrý, nahoru. E, mám nějaký kýble, nemám, že jo, OK, tak to nevadí. No, to já ten portál stejně asi udělám teď dole a pak ho přesunu, až budu mít ten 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 krumpač, když to nevím. No to je jedno, stejně nemám dostatek klávy na to, abych tohle to mohl zprovoz... Nebo zprovoznit, co to melu. co e, jsem to chtěl říct? E, ne, ne zprovoznit, ale z... Jako udělat prostě, nebo já nevím, to je jedno, prostě, já doufám, že mě chápete. Asi ne, ale tak to už se, s tím asi nic neudělám. E, ale zlato, super, to je, to je jakože hezký, ale wow, tjo, tady to je fakt docela dobře proděravěný. Kytička v dolech, to je skvělý. To je skvělý. Hlavně, že tu mají kitky, ale že by tady měli nějaký lávový jezera, to se říct teda úplně nedá. Tak. <těk> tady, tady nic. OK, děkuji Minecrafte, zase si mi úplně krásně pomohl. Uh, já jsem čekal, že naběhnu do jeskyně. Co? Ne, nech mě. jsem čekal, že naběhnu do jeskyně, najdu obsidian, teda lávu a tím to hasne a Prostě konec a, a já nevím co ještě, vyhodím pressure plate, ten vůbec nepotřebuji, já jsem se z toho asi našel ten, že jo? E, jo, já jsem cestou našel ten chrám, nebo, jo, takový ten pouštní chrám, no to je jedno, každopádně zlatovému e, Tady se nějak vykopu nahoru, potřeboval bych najít to lávový jezero. Jako fakt by se hodilo, šup do lávy, no, o, pěkně, super, ani nestih vybouchnout, hehe, he. chtěl, ale nepovedlo se mu to, o, láva. Já jsem se rozhodl tady tak jako trošku to probrančovat, že třeba bych mohl najít aspoň nějaký diamanty při tom hledání lávy. Jediný, co tady zatím je, tak je reston, což si teda úplně nestěžuju. Ale diamantíky jako by byly asi lepší. Já teď jenom musím poslouchat. Ta láva by měla být někde tady, asi tak teoreticky. Já při mém štěstí někde kopnu a vyteče mi na hlavu, což budu jako nadšený, ale to je fakt blízko. Hodně blízko, Já mám takový tušení, že je přímo nade mnou. Uh, jo, tady, hele, hop, o, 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 počkat, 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 to by nešlo, milá lávo, to by nešlo, tak, já mám plný inventář, taky jsem si tam mohl nahoře někde udělat bednu, Dobrý, tak jo, lávu máme, to je jedna pozitivní věc, rozhodně ji nezaleju tím, tou vodou, ale co bych potřeboval zjistit, jestli tady nejsou diamanty, jakože, uh, ee, eh, eh. diamanty tady úplně nejsou, no, dobrý, no, tak, ok, tak to se dá ještě, jakože, přežít. Ale není to úplně ideální. No, každopádně, co já potřebuji udělat? Železa nemám tolik, kolik bych si představoval. Samozřejmě ničeho nemám tolik, kolik bych si představoval, to je úplně jasný. E, ale potřebuji někde udělat ten ten, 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 ten portál. že jo? Já ho zatím udělám tady, pak ho zruším a udělám ho někde jinde. To je úplně jednoduchý. Já to přece nemám to stejně jak dostat nahoru a že bych jako potřeboval zrovna pendlovat se tam kvůli tomu, abych, abych ten portál měl na místě, kde ho chci, nech mě být lávou, na místě, kde ho chci, tak to, to se mi zrovna nechce. <laughs> tak, dobrý, tady to ještě kopnout, super, vylejt vodu, přesně tak, jak potřebuju, no a teď už stačí jenom takhle pěkně brát lávu, hop, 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 a portál je za chvíli na světě. Teď mě tak napadá, aha, eh, problém číslo milion, já, já nemám zapalovač, <laughs> takže budu muset ještě někde jít pro štěrk. Ježíš, to je hrozný. Moje připravenost na tenhle díl je opravdu nulová, já se strašně omlouvám, ale já... nevím, prostě potřebuju. Co, co to? Je, je, co je? Proč se to tam nehodilo? Počkej, to jsem nechtěl, ale... What the f? Mě to nemá rádo normálně, tak hop, šup, dobrý, takhle se na to musí, paráda. No to je jedno, prostě, prostě to bylo asi moc unáhlený, ale to je jedno, teď už to nechám, dobrý, voda je sice nad tím, ale to mě nějak netrápí, protože já ji můžu, hop, takhle vzít, super, a potom, teda, když mě to tady takhle pustí, tak super, no teď je možnost, teda, že já bych mohl v podstatě sem dát crafting table, takhle, protože ten začne hořet, že jo. A tady, e, počkejte, asi tu vodu tady uklidím, vemu lávu a pak do toho mu. Takhle, pěkně, super. No a teď by ten krafták mohl začít hořet a udělat mi tady portál, že jo? To, to, jako bych se vůbec nezlobil. E, nicméně, já to tady asi nechám, jo, přesně tak. A jdu zatím, jdu zatím brenčovat tady, protože bych potřeboval najít ty diamantíky. Nějaký železo ještě mám, ale to se nedá říct super od e, Doprčit to je hrozně, já budu muset nahoru ještě, jo. A mě dojde krumpáč. No. A jsme, víte kde. Že já se nedostanu, a do prčic. A já to nějak vyřeším. Aha. proč já lezu až tam dolů, když to lavové jezero je přímo tady, Ježíš Maria. Wow. Ty kráso, takový kousek úplně tady, ne? Dobrý, já jsem mezi tím šel ještě nahoru, naže jsem si tam nějaký dřevo, a uh, udělal jsem si nový krumpáč a říkám, že tady rovnou kopnu, než se vám nahlásím a fakt pár bloků jsem odkopal a mám diamanty, ty kráso, super, tak přesně takhle jsem to, no oh, ty, teď jsem udělal pěknou blbost, pod ním mohla být láva, tyjo, to by bylo docela hnusný, jo, super, je jich víc, super, o, oh, jo, paráda a mám možná i na enchant, že jo, uh, co vyhodím, tohle, ne, uhní. tak pět, ohoho, oh, pět diamantů, ty kráso, dobrý, tak jo, no um, jsem si skoro nemusel ani dělat jeden nový krumpáč, no to je jedno, uh, tak Potřebuju teda potřebuji tebe. Ta paráda. Dobrý, no a teď tím pádem, já můžu tady veselé takhle ale počkej, takhle hop. Ještě jednou hop. A můžu tady veselé tu lávu zalejt. Může mi to být úplně jedno. Tak tady se odkopu. A nad tím si 10 obsidianů a pak se zase ozvu, a doděláme to, co jsem chtěl dodělat. WTF. <hý> oh, Co to slyším? Fůj, já jsem se leh, tyjo. Ono tady zašlo hořet a já jsem se strašně, ale jako fakt hrozně lek, jo. Ach, jo. Dobrý, akorát je e, problém v tom, že mi to hoří trošku špatně. Počkej. Třeba by ty si začal hořet spíš jako tady někde, víš. Ale to asi nehrozí, jak tak koukám. E, co s tím? Začneš hořet i takhle, nebo ne? No, uvidíme. Nechám to být. Uvidíme, co s tím. Teď tak napadlo. Neřekl jsem náhodou, že z prvního diamantu na tomhle světě udělám jukebox? Asi jo, co? Já teď nevím, jestli to bylo tady. Vím, vím, že jsem tohle někde říkal, ale vůbec nevím, kde. A mám takový tušení, že to bylo určitě tady. No dobrý, tak jo. Tak sice jsem z prvních diamantů udělal krumpáč, ale to nevadí. Mám tady ještě dva, tak z jednou udělám jukebox, no potom. Ale to až, to až uh, nějak jako ke konci dílu, protože teď zrovna tady potřebuju vyřešit tohleto a hlavně najít štěrk. Normálně na každém rohu, ale když ho potřebuju, tak není nikde. To je prostě výborný. Tak, paráda. Mám flint a konečně mám i zapalovač, což znamená. Že se konečně dostanu do nedru. Tak, paráda. To mě teď vlastně došlo, že ono by mi to stejně bylo bez zapalovače takový strašně prd, protože bych potřeboval pak někde sehnat gásta. abych se v tom nedru dostal k zapálení toho, toho portálu, co už tam mám. Nicméně teď by bylo ještě docela příhodný najít uh, tady. Super. Mhm. Trumptada! Boom! A je to zapálený. Super. Tak, já teď tam jenom vlezu a. Ne vlastně celý, pak už jenom najdu, uh, najdu ty souřadnice, které potřebuju, který, jen tak mimochodem, uh. nevím, ne, nevím, jako který to jsou. <laughs> Neznám souřadnice to. no tak to je skvělý. A takže se budu muset podívat, uh, wow, kecá, že se hned takhle se v to vygenerovalo u nedrpevnosti, tak to je skvělý. To je úplně výborný, i když vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak je to, je to vlastně napad, protože je to úplně o 2000 bloků dál, než bych chtěl. Ale to nevadí, protože já stejně asi budu mít taky hlavní sídlo tady. Možná ani nebudu bydlet tam, já nevím. Nějak to ještě promyslím. Každopádně uh, bude sranda teď se dostat na ty souřadnice, na které potřebuju. Já jenom zjistím. Takže tady ty souřadnice X56 a Z20. Ne, 20, <laughs> 68. To jsou souřadnice, který, uh, na které se musím dostat. A já, já se úplně bojím podívat, na kterých jsem teď, jo. Jo, dobrý, to není zase tak hrozné, fuj, oh, dobrý, <laughs> ono v tom nedruhé je to 8 kratší, dobrý, tak jo, uh, takže x 56 a z 68, což znamená 56 je tímhle směrem a 68 je přesně tímhle směrem, super, tak to je, to je do dobrý, takže já to musím se nějak dopravit a jako teď jdu úplně špatně sice, jo, jako to je fakt, ale jo, dobrý, tak tady bych asi, mhm, mm tak tady to nevede úplně, tady to vede úplně někam do pryč, uh, takže já to vemu tudy. Možná bych mohl cestou prolistit tu pevnost, ale to si asi spíš nechám na nějaký jiný díl, protože uh, teď, te, te, teď prostě ne. <laughs> to je jednoduchý. Teď prostě ne. Uh, a jo, to je celý. No nic, tak já tam dojdu hned jsem zpátky. A je to tu havit nepříjemná, ty jo, blbí gásti. Takže bych teoreticky mohl být na cestě, která by vedla uh, tam, kam potřebuje. Ježíš ta, ta, buď ta pevnost je extrémně obrovská, anebo jsou tady tak tři, protože ty na no fakt, že jo, to je další. Těch tady je normálně jak na seto, wow. Tak to bude jeden celý díl asi věnu hledá proskoumávání tady té pevnosti, to nebo co, i když o, to stejně každý zná, takže by to nebylo asi nic zajímavého. No ale to je, ne, nic, <laughs> už tam skoro jsem. Nech mě bejt. Ježíš, tahni někam, ty otravnej. No vidíš, jak to, že mi to nedalo ten achievement? Ten nefér. A jako další? To myslíte vážně? Víš, co tady ty pevnosti na každý metru, Ježíš Maria? ty. Ježíš Maria, jsem vám dostal infarkt. Boho, bylo hodně, ale jakože opravdu moc těsný. Tak, přesně tady, ne, tady ne, tady, počkej, tak, dobrý, hm, přesně tady jsou ty souřadnice, které jsem potřeboval, takže já tady udělám portál, wow, co to, to se mi to najednou objevilo v ruce, no to je jedno, takže já tady udělám portál, tak, hop, paráda, šup, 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 tak, máme to, dobrý, teď už ten zapálit, eee, tak, výborně, teď jenom doufám, že se objevím někde, Hodně blízko toho, kde potřebuju se objevit. To by bylo jakože, jakože vhodný, hele, tady to, tady mi to je povědomí, tady je kytíčkový biom, hezký, tak, dobrý, tady to, tady to hodně znám, ovšem, eh, jaksi, a tamhle planina, no to je taky sice hezký, ale já vím, že jsem se spawnul někde v, na začátku v nějakém zimním biomu, mám takový, takový jako asi pocit, eh, ale ten je někde, prčic, moment, souřadnice, hm. Jinak tady můžete krásně vidět, jak nemám Full HD monitor. Je to hrozně štvé, protože tady ten je oproti tomu strašně mrňavý, ale to je e, jenom takový e, takovej detail. No. no, snad se to nějak vyřeší ještě. Já prostě nemůžu natočit video na tenhle ten kanál, aniž bych neměl nějaký problém. Buď mám ukradený Minecraft, nebo nemám Full HD monitor, nebo. Já, mě by zajímalo, co bude příště, jako jestli to budu natačit na kalkulačce, nebo jako jestli budu za ka každému z vás domů a zahraju vám tam divadlo nebo ty, já já fakt nevím, co mě příště potká, ale doufám, že už to jakože začne bejt tak trošku nějak normálně bez problémů a hlavně pravidelnější, protože nebudu se fakt dávat video po nějakých čtyřech měsících, to je takový krapet je vhodný. Jinak já potřebuju se dostat na 450 a 550, takže proč jdu tímhle směrem. To by mě jako vážně zajímalo a je to přesně tudy. Super. O, ovce. To je hezký jakože si tady se mnou chceš povídat, ale já teď momentálně mám naspěch, ale to teď mě jde. Tak, doma mám dřevo, to je úkol, proč tam jdu. A hlavně tam mám taky asi postel, takže by bylo vhodný se vyspat. <kohem> No jako koukám furt nějaký jako takový stejný časový období, že jsem začal díl, uběhla od toho už asi 40 minut, vám se to možná nezdá, protože jsem to hrozně prostříhal, a furt je noc, což je hustý. <laughs> Jinak já se omlouvám, že tenhle ten díl byl takový trošku prostříhaný, ale já jsem to opravdu skoro neměl, nebo skoro, v podstatě absolutně vůbec neměl připravený, takže <clears throat> to bylo takový hodně, hele, port, aha, portál, tak nic, <clears throat> takže to bylo takový hodně z fleku a prostě jak jsem tam hledal v těch jeskyních a tohle to, tak No, prostě se omlouvám. Příští díl bude takový nějaký, jak to říct, víc nebo spíš míň. No, prostě bude, nebude tak. Ne. Ach jo, <laughs> nebude tak hroznej. <laughs> Takhle bych to asi řekl. Tamhle je ten biome, ve kterém jsem se spawnul. Problém je ten, že já jsem se v něm se spawnul, ale to mi je úplně naprosto k ničemu, protože já se potřebuju dostat tam, kam jsem došel potom. A tam, kde mám postel. A můj komentář už začíná být hodně na tom, ale jakože fakt hodně zle. E, já mě taky není nejlíp, já, kohem, ne, asi to neslyšíte na mém hlase, ale já jsem docela nemocný, nebo nemocnej, nachcípanej a no, no, vlastně to nic víte, co já budu radši stíchat. O, tamhle to je, paráda. E, no a prostě není to úplně dokonalý, Já já vím. Fakt jsem asi neměl tenhle ten díl točit, ale už jsem tady udělal takových věcí, že prostě, no nic. Hm. Takže pokud jste ještě neviděli ode mě video na tom kanále, což je úplně stoprocentně možný, protože tady, je, tady přibylo hrozně moc nových lidí od té doby, co já jsem tady vydal první video, tak eh, se omlouvám za tenhle ten díl ještě jednou a příště to bude opravdu lepší. A já vím, že tohle je takový stupidní říká, že to mělo být lepší už teď, ale do eh, No nic tak jo, tady, aha. 30 dřeva. No, to jako není úplně hodně, ale taky to není málo a je to aspoň něco. A já si hlavně už můžu konečně tady vyprázdnit ten blbý inventář. Tak, tebe, o, oh, knížka Fortune 2, kde jsem to vzal. Tak proč jsem si ji nedal? Jo, protože jsem neměl železo. No a teď jsem se mohl přepíst. já jsem se tam mohl Fortune, no to dobrý. A Damon Horse Armor, to, to je dobrý. Jo, a čeká mě tady samozřejmě ještě, já mám music disk tady. Mám, jasný, super. Čeká mě ještě samozřejmě jeden úkol. A to je udělat bednu, jo, přesně. To je úplně přesně udělat bednu, výborně. Ne, to fakt ne. Chtěl jsem udělat tohle. A to je jubox, tak pojď sem. Pustíme si písničku. Jo. Tady bouchám hlavovou strop, tak maximálně. Vt. Um. <tělí> se, já to... Pomoc. Mně se zastavilo srdce. Já myslel, že je to součást písničky a on mi tady... No tak ty kra, To je opravdu, já nemůžu si ani poslechnout normální intelektuální hudbu a už mě tady zase něco pálí dozad. Tak, dobrý. Já myslím, že tenhle ten díl už je jako horší být snad ani nemůže. Takže já doufám, že se vám video líbilo a za... E, za e, těch tónů tady ty písničky, která není až tak hezká, se s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář, já se s vámi loučím a čau u nějakého dalšího videa, hlavně se na něj podívejte, protože bude tisíckrát lepší jak tohleto. <laughs> čau. ciao jsem dostat nahoru, hele, tamhle jsem byl, ne, Ty bude.